Zdravím vás všechny. Patrik je v Římě. Tiger bude dnes, povede dnes tento webinář. Crash a Sculpt jsou nesmírně důležité i v kontextu sportování nebo v kontextu fyzické aktivity. Takže dnes budeme se střídat u mikrofonu. Dylan, jenom bych o něm chtěla říci, že strávil většinu svého života jako aktivní sportovec. Je jeden z nejlepších rugbyových hráčů amerických. Říká se rugby, ano, rugby se řekne rugby ve všech ostatních jazycích. Ano, byl jsem členem ligy hráčů, nejvyšší ligy hráčů rugby. Jeho rodina je také velmi sportovní, jsou to samí profesionální nebo poloprofesionální sportovci. Studoval také výživu a vliv výživy a fyzického tréninku na sportovní výkony. Já teďka pracuji na tom, abychom Singapur a Turecko otevřeli jako další země našeho působení a snažím se také ukončit všechno tu práci na certifikacích, takže začnu tento webinář a potom Dylan a Tiger to dodělají a chtěl bych, nebo dokončí a chtěla bych také, aby rozdali Crash a Sculpt. Každopádně je důležité, abyste se ptali, pokud budete chtít něco vědět a abyste odpověděli na ty závěrečné otázky, protože tak můžete získat Crash nebo Sculpt. Dylan je hodně do fitness, hodně nám pomáhá i s balením a s přepravou, s plánováním a tak dále, ale hlavně je náš expert na fitness. On a Duquesne mě pomohli s tím fitness programem na těch 30 dní, který jsme vám již představili a proto si myslím, že on je ten pravý, kdo by měl na tomto webináři mluvit. A Tiger bude mluvit o těch nutričních hodnotách, které byste měli znát. Připojí se také pan doktor Arman, možná i paní Fatwa. Takže já vám jenom přečtu to lékařské vzdání se odpovědnosti. Poskytnuté informace mají vzdělávací účel a nejsou určeny jako lékařské doporučení nebo náhrada lékařského doporučení nebo doporučení jiného kvalifikovaného zdravotnického pracovníka. Tyto informace byste neměli používat k diagnostice zdravotních nebo kondičních problémů či onemocnění a měli byste vždy konzultovat diagnózu a léčbu s lékařem nebo jiným zdravotnickým pracovníkem. Netvrdíme, že léčíme, diagnostikujeme, zmírňujeme nebo předcházíme nebo léčíme nemoci. Takže dnes budeme mluvit trošičku více o sportování, o tom, jak se správně hýbat, než o našich produktech, ale myslím si, že tato témata jsou také důležitá, protože my se snažíme zlepšit celkové zdraví. Máte Trinity, Clean Slate jako detox, Zero In, který pomáhá lepším výkonům, sexuálním, fyzickým nebo jakýmkoliv dalším. A potom máme Restore, které vlastně restauruje naše tělo. Pracovali jsme velmi tvrdě a chtěla bych poděkovat Kelly Grace na certifikacích pro všechny naše produkty. Právě jsme získali profesionální certifikaci pro Crash a Sculpt. Bude to trvat ještě 6 až 8 týdnů, než tu certifikaci budeme mít v ruce.
ale každopádně máme ty produkty certifikované pro sportovce v Evropě i ve Spojených státech a dohlížíme nejenom na certifikaci, ale také na špičkové balení, informace a hlavně ingredience a zdroje ingrediencí. Na tu finální certifikaci si teda budeme muset trošičku počkat, to nezáleží na nás, ale každopádně budeme to mít někdy během 8 týdnů k dispozici. Je důležité, že máme přístup k certifikaci a ta certifikace je důležitá nejenom pro profesionální sportovce, ale je v podstatě důležitá pro všechny, protože doplňky stravy by měly být certifikované a měli byste věřit hlavně těm certifikovaným. Omlouvám se, že to trošičku možná trvá déle, než jsme chtěli, ale každopádně každá věc něco trvá a pokud ji chcete mít opravdu udělanou kvalitně, tak to někdy může trvat déle. Já jsem dneska komunikovala se Singapurem o Root Brands a mluvila jsem o tom, že se snažíme regulatorně mít co nejvyšší soulad s legislativou 80 zemí. V 80 zemích musíme být v souladu s místními normami, s místní legislativou. Já pojedu do Singapuru tento měsíc ještě, kde se setkám s místními představiteli, protože my se chceme rozšířit do Asie. Asie, Indie, latinoamerické země nás velmi zajímají. Je to pro nás velká šance, jak se rozšířit i do dalších koutů světa. A je důležité si říci, jak naše komunita Root může díky těmto oblastem se rozšiřovat. Takže já teď pracuji nejenom jako vědkyně, ale musím působit i jako obchodní zástupce naší firmy. Máme v Indii docela hodně spolupracujících subjektů, máme výborné zázemí teď v Mexiku. To se všechno týká vás, ty komunity, které v těchto zemích se rozrostou, budou i vaše komunita. A proto je velmi důležité, abychom tu certifikaci měli, abychom měli podklad pro to, abyste vy mohli do toho jít, jak já říkám, s celým srdcem, s celým svým já. Doufám, že ti, kteří jsou trošičku negativně proti nám naladěni, už se stahli, už jsme se jich dokázali zbavit, protože já žádné negativní poznámky nechci. A pokud by se někdo během tohoto webináře vyjadřoval negativně, bezdůvodně, bude varován a pokud nevyslechne, teda pokud se podle toho nezařídí, podle toho varování, tak potom bude jeho přítomnost zablokovaná, nebo lépe řečeno bude prostě zablokován, nebude se účastnit, protože mě už rozčiluje, že pořád někdo má nějaké negativní komentář. Já moc děkuji všem, kdo se s námi podílejí na našich aktivitách. Děkuji Tiger a Dylanovi za to, že to dnes vezmou za mě, protože, jak jsem říkala, tak já se musím věnovat věcem, které jsou pro nás, pro všechny také důležité a tyto dva mě určitě velmi kvalifikovaně zastoupí. Já bych chtěl mluvit o nutrientech, mikronutrientech a jejich vlivu na naše výkony při cvičení, ale vezměte ten začátek. Každopádně to, co je důležité na fyzickém pohybu, je,
že ten fyzický pohyb musí být konstantní. Lidé si velmi často myslí, že začnou brát nějaké produkty, párkrát zvednou ruku nebo udělají 3 dřepy a budou v podstatě fit. To tak není. Člověk musí mít určitý základ pro to, aby mohl dosáhnout svých nutričních cílů a také zdravotních cílů. Ty základní nutrienty jsou samozřejmě základ všeho. V tom rychlém moderním světě, kde lidé opravdu chtějí rychlá řešení a okamžité uspokojení svých potřeb, je potřeba lidem vysvětlovat, že ono to tak nefunguje, že je potřeba být fyzicky aktivní a správně se stravovat. Pokud budete mít pocit, že tady mluvíme o příliš odborných věcech, tak nám hoďte do chatu, že to chcete trošičku změnit. Každopádně ty pohybové aktivity by měly být rozmanité. To je potřeba si říci. A stejně tak rozmanitá by měla být i strava. Takže začneme tedy těmi rozmanitými pohybovými aktivitami. Lidé si myslí, že to, co je nejdůležitější, je kardio, ale ono se také dá cvičit jogu, mindfulness, meditaci, flexibilitu, rovnováhu. Ono to je opravdu hrozně moc, co můžete dělat. Můžete plavat, jezdit na kole, cokoliv, zvedat závaží, cvičit s vlastní vahou, dělat posilovací trénink. To vám všechno pomůže zvýšit sílu svalů. Flexibilita, rovnováha, to jsou cvičení typu yoga, pilates, tai chi, které zlepší flexibilitu, pohyblivost a rovnováhu. A nebo můžete dělat mindfulness, spojení mysli a těla, qigong, praktiky založené na mindfulness, kultivují vědomí a snižují pocity úzkosti a naopak se člověk cítí jaksi s jasnější myslí. Kardiovaskulární cvičení, známé jako aerobní cvičení, zahrnuje aktivity, které zvyšují srdeční frekvenci a dechovou frekvenci. Je to třeba takzvaný HIIT, což je velmi intenzivní cvičení. Asi bych neměl mluvit tak rychle. Ano, to bys teda určitě neměl. Omlouváme se Rolandovi, nebudeme mluvit tak rychle. Každopádně všechno to cvičení, fitness je pro vás důležité ve chvíli, kdy si ho opravdu užíváte. Určitě uvidíte na internetu mnoho videí, kde lidi zvedají těžký činky a ona jim to nejde. A potom je to samozřejmě nebaví. Na druhou stranu silový trénink s odporem nebo vzpírání je dobrý. A když ho zařadíte do vaší kondiční přípravy, tak samozřejmě můžete zvyšovat tu zátěž a je to pro vás velmi dobré. Ale nemůžete se do toho pustit, aniž byste dělali stretching a aniž byste rozuměli tomu, co vaše tělo vlastně dokáže. Pokud půjdete do toho tréninku opravdu plnou parou, tak si spíše uškodíte. Je důležité tomu dát nějaký čas. Samozřejmě člověk nemůže hned na začátku zvedat těžké činky. Musí prostě si vytvořit tu svalovou hmotu tak, aby postupně, tak, aby opravdu mohl dosahovat těch vysokých výkonů. Takže kardiovaskulární cvičení je o zlepšení zdraví srdce, o zlepšení krevního oběhu, pomáhá při regulaci hmotnosti, zlepšuje náladu a snižuje stres, posiluje imunitní systém, zlepšuje funkci plic, snižuje hladinu cholesterolu a podporuje lepší spánek. Kardio může být i procházka se psem. Nemusíte běhat 10 kilometrů, nemusíte makat jak šílení na běhacím pásu ve fitku. Nemusíte, stačí, když budete na procházku se psem, nemusíte si zaplatit fitness na rok dopředu. Dělejte to, co vám vyhovuje a to, co vašemu tělu dělá dobře.
Jsou tady dvě věci, aerobní a anaerobní cvičení. Dělejte to velmi jednoduše. Cvičte tak, jak vám to vyhovuje. Když budete chodit, tak krásně vdechujete kyslík, nebo dělejte krátké a intenzivní cvičení. To je anaerobní takzvané cvičení. Důvod, proč o tom mluvím, je, že pokud chcete zlepšit svoje kardiovaskulární zdraví a žít déle, měli byste tyto dvě věci kombinovat. Pokud cvičíte každý den, zvolte si každý den něco jiného. První den dlouhé aerobní cvičení, druhý den kratší, třetí den něco zátěžového, ale nejděte do toho opravdu moc rychle jak šílení. To by vám mohlo jenom už. Dejte si pozor na to, abyste si nenatahli vazy nebo si neublížili. Lidi velmi často začnou na jaře především sportovat jak šílení, a než vlastně dosáhnou nějakých výsledků, tak si spíš ublíží a pak musí chodit tak akorát po doktorech. Každopádně u mužů a u žen by to cvičení mělo vypadat jinak. Hormony totiž ovlivňují ženy a muže jinak. Genetické faktory ovlivňují hrozně moc, čeho dokážeme dosáhnout, jak dokážeme sformovat figuru, ale každopádně pokud berete ty správné doplňky, neměly by to být samozřejmě steroidy, tak dokážete zázraky, ale stejně tam hrají velký vliv genetické predispozice a také, jestli jste muž nebo žena. Já, když budu brát proteiny, tak budu vypadat za měsíc úplně jinak, než bude vypadat Tiger, i když budeme brát stejné dávky. Oba se zlepšíme, ale já na tom budu líp, protože já mám testosteron k tomu všemu. Ženy naberou svalovou hmotu, ale nebude to pádně. Přínosy silového tréninku pro zdraví. Podíváme se na toto téma. Silový trénink typu vzpírání buduje svalovou sílu, vytrvalost a svaly. Dopamin a serotonin uvolňují takzvaný vnitřní stres, takže když cvičíme, tak se cítíme dobře. Když se rozběhneme, jdeme na jogging, tak máme pocit, že prostě svět nám jako najednou se ukázal ve svých krásnějších barvách. Funguje už německé tlumočení. Takže podívejme se ještě na na ten silový trénink. Stres je pro mnoho lidí nebezpečný. Když je člověk vystresovaný nebo je ve špatné náladě, tak se mu špatně cvičí, špatně sportuje. Prostě nejde to a proto mentálně i fyzicky člověk musí být fit. Endorfiny jsou úžasný výsledek sportování. Člověk, když uvolní ty endorfiny, tak bude krásně spát a bude se cítit více zrelaxovaný, když se ráno zbudí. Spánek je nesmírně důležitý pro zdraví, pro celkové zdraví. Já, když cvičím ve fitku,
tak si potom musím dát alespoň 48 hodin pauzu, protože kdybych cvičil hned, tak bych vlastně ve svalech měl mikrotrhliny, které by byly pro mne velmi špatné. Takže je důležité si to cvičení dobře naplánovat. Mnoho lidí přehlíží to, že nesmí své svaly přetížit, protože ten vznik mikrotrhlin může být velmi nepříjemný. Takže teď se dostáváme k tématu flexibilita a rovnováha a jejich zdravotní výhody. Pokud tedy cvičíte, jste zaměření na flexibilitu a rovnováhu, cvičíte stretching, jógu, zlepšujete si postavení těla, koordinaci a rovnováhu. Zařazení cvičení flexibility a rovnováhy do běžného programu přináší mnoho výhod pro celkové zdraví a může pomoci snížit riziko některých onemocnění, ale určitě zlepšuje zdraví kloubů, zlepšuje zdržení těla, snižuje riziko pádu, je důležité pro stabilitu a koordinaci, zabraňuje svalové nerovnováze, zmírňuje stres a napětí, zvyšuje sportovní výkony, podporuje kardiovaskulární zdraví a podporuje všímavost a soustředění. Chtěl by si k tomu něco říct, Dylane? Podle mého názoru existují dva typy stretchingového cvičení. Aktivní takzvaný stretching a statický stretching. Statický stretching je, že člověk se drží v těch pozicích déle. Jeden z klientů se mě ptal, kdy se má protahovat, kdy má dělat stretching před nebo po sportu. Já říkám před i po. Stretching aktivní může vypadat i jako výkopy nebo dřepy. To už vlastně cvičíte, ale zároveň děláte stretching. Lidé, které bolí kolena nebo kyčle nebo lokty, jsou lidé, kteří jdou zdvihat činky nebo jezdí na kole, aniž by si předtím udělali krátký stretching. Aktivní stretching znamená, že si napřed procvičím ramena, než budu zdvihat činky. Prostě musím. A potom po cvičení udělám statický stretching. To znamená, že budu držet v té pozici toho protažení třeba 5, 10, 15 vteřin. A nebudu prostě se vůbec hýbat. Prostě ten stretching po sportu vám může způsobit právě ty jemné trhlinky, když se u toho budete moct pohybovat. Opravdu dělejte takové dlouhé statické protažení po tom sportu. Pokud chcete být opravdu sportovní, musíte podpořit růst svalů, ale také flexibilitu a rovnováhu. Já třeba dělám stretching velmi často na jedné noze, soustředění, jedna noha, druhá noha. Když zdvihám činky, tak je důležité, abych ty svaly správně připravil. Pokud ležím na lavičce a zdvihám činky nahoru, ta má příprava musí vypadat jinak, než když tahám činky nebo tu dvojitou činku dolů v sedě. Je potřeba, abych se na jednotlivé typy cvičení správně připravil a vlastně rozšířil tu flexibilitu. Jsou různé typy cvičení, které potom můžete dělat, když budete pokročilí. Třeba high endurance training je vysoce výdržové cvičení, zátěžové cvičení, možná zátěž s výdrží, o tom si řekneme později. Pak je cvičení, kterému říkáme mind and body, což je vlastně spojení mysli a těla. Mind and body zahrnuje postupy, které spojují fyzický pohyb
a nebo různé jogové pozice, pilates pozice s mentálním soustředěním, velkou kontrolou dechu a relaxačními technikami. Cílem těchto cvičení je posílit spojení, když už do toho někdo mluví, někdo nám tam se naboural. Cílem těchto cvičení je posílit spojení mezi myslí a tělem, podpořit celkovou pohodu a snížit stres. Existuje několik typů cvičení mind and body, včetně jogy, tai chi, pilates a meditace, které vám opravdu pomohou se soustředit, omezit stres, zlepšit duševní zdraví. Já taková cvičení dělám jak ráno, tak večer. A někdy si i zapíšu, co mě vlastně během dne stresovalo a pak se snažím to při meditaci nebo mind and body prostě vysypat z hlavy. A hodně mi to pomáhá, daleko lépe spím. Mnoho lidí jde spát, mají prostě unavené tělo, ale jejich hlava jede a potom nemůžou spát. Určitě lepší kvalita spánku je při mind and body zaručena. Dylane, chceš tomu něco říci? Ano, tady mluvíme o fitness, o fyzických aktivitách a já bych se chtěl zeptat, jestli znáte ten termín mind and muscle connection, spojení mysli a svalů. Tady mi zase někdo píše z tlumočníků, že melu hrozně rychle. Tak omlouvám se, nebudu mluvit tak rychle. Omlouvám se, čím rychleji mluvím, tím a víc mě to téma baví. Lépe řečeno, čím víc mě to téma baví, čím rychleji mluvím. Takže ale pokusím se. Každopádně mind and muscle connection, spojení fyzického pohybu s myslí je velmi důležité. Já to velmi často dělám. Já prostě si fyzicky uvědomuji to, co se děje v mé mysli a naopak. A učím to i lidi, které trénuju. Já se snažím touto cestou vlastně dostat mé tělo do kondice, kdy je absolutně výkonné. Člověk se může naučit chodit úplně hrozně efektivně, anebo může jít tak, že se prostě jenom tahne po parku. To samé platí pro běh. A to je právě ono, když opravdu běžím nebo jdu efektivně, tak právě propojuji ty svaly celého těla se svým mozkem. Takže teď se podíváme na roli základních živin v celkové výživě. Stejně jako dobře seřízený motor potřebuje k optimálnímu fungování kvalitní palivo, tak a naše tělo je závislé na škále živin, které mu zajišťují život a prosperitu. Potřebujete vitamíny, minerály, antioxidanty, makroživiny. Prostě jinak vaše fyziologické procesy nebudou fungovat. Potřebujete třeba vitamin D, neberete vitamin D, budete muset brát antidepresiva. Pokud nebudete brát vitamin C a selen, budete pořád nemocní. Pokud nebudete brát vápník, nebudete mít silné kosti a zuby. Komplexy vitamínů, například B, jsou nesmírně důležité. Kalcium, potásium pomáhají podpořit vaše tělo, svalovou relaxaci. Je potřeba brát hlavně proteiny. Pokud chcete opravdu budovat svaly, 1,1 gramu. Potřebujete mít rovnováhu 1:1 minimálně a crash je BCAA a AAA produkt, není to protein a tudíž pomáhá výdrži a rychlejší regeneraci po cvičení. Pokud máte, prosím vás, nějaké dotazy, tak se ptejte.
My rádi odpovídáme. Takže probrali jsme si ty minerály, železo ještě jsme neřekli, že je nezbytné pro přenos kyslíku, zinek podporuje imunitní funkce a selen působí jako silný antioxidant. Antioxidanty jako vitamin E, vitamin C a selen neutralizují škodlivé volné radikály, chrání buňky před oxidačním poškozením a omezují záněty. Co ty makronutrienty? Makronutrienty, hlavně sacharidy, dodávají tělu energii. To dojdeme k tomu delšímu diapozitivu. Možná by si měl vzít ty makronutrienty teďka hodně rychle. Takže k těm makronutrientům. Jak je rozdělujeme? Makronutrienty v podstatě 3 základní. Jsou to sacharidy, karbohydráty a tuky. A je důležité brát 2 gramy proteinu a rozdělit si ty kilokalorie. Kilokalorie, to kalorie vlastně vám naznačují, jak makronutrienty, 4 kalorie na gram karbohydrátů, 4 kalorie na gram proteinu, každý gram proteinu krát 4. Dejme tomu, že máte suplement 20 gramů, z toho si vlastně odečtete počet kalorií. Já do té matiky nechci tolik jít, protože chci, abychom tento webinář udělali co nejjednodušší. On vám každý nutriční specialista to vysvětlí. Každopádně, jak byste si to měli rozdělit. Já znám to pravidlo 60, 20, 20. 60 karbohydráty, 20 proteiny, 20 tuky. Tak byste to měli mít rozděleno jako standardní člověk. V závislosti na tom, čeho chcete dosáhnout, tak to můžete upravit. Pokud chcete zhubnout, tak tuky snižte z 20 na 15 a navyšte proteiny na 25. Tady se někdo ptal na to, kolik proteinů denně. Proteiny jsou v podstatě stavební bloky vaší regenerace. A absorbují se nějakých 6 až 8 hodin. Potom, co jste vzali, zatímco karbohydráty nějakých 6 minut, 6 až 16 minut. Každopádně ty nutrienty je potřeba správně načasovat. Já si dávám proteinový shake a crash předtím, než jdu cvičit, protože moje tělo využije ty karbohydráty, zatímco já cvičím. Karbohydráty jsou dobré pro glykolýzu, pro ATP, pro vysokou energii. Určitě karbohydráty předtím, než cvičíte, než jdete cvičit. Ano, já to taky tak dělám, říká kolegyně. Každopádně já nejsem moc velkým přítelem nějakých diet. Vím, že Tiger byla teď na keto dietě nebo keto-friendly dietě, takže ona by samozřejmě nedala 60% karbohydrátů, ale jenom 10% karbohydrátů a zvedla by tuky a proteiny. Ale prostě musíte dodržet ten celkový součet 100. Ty makronutrienty jsou důležité. Pokud máte 90% karbohydrátů, máte dost proteinů. Když nemáte žádné tuky, jak regenerujete ve spánku? Vaše tělo potřebuje tuky, protože tuky jsou vlastně hnacím motorem pro naší regenerace. Pokud chcete dělat silové cvičení, tak budete mít málo proteinů a potřebujete
ty proteiny doplňovat. Čím více cvičíte, tím rychlejší je váš metabolismus a tím více proteinů potřebujete. A také tím více kalorií budete potřebovat, aby to vaše tělo tu zvýšenou zátěž zvládlo. Tady dotaz. Karbohydráty, když bereme skalp, můžeme úplně vynechat? Ne, karbohydráty potřebujete ke svému životu. Já jsem dělala čistou keto dietu a neměla jsem dost energie, takže mám 10% teďka příjmu karbohydrátů a mám daleko více energie. Karbohydráty jsou vlastně cukry a vláknina. Cukry tělo potřebuje a vlákninu také. Ony ty karbohydráty opravdu jsou velmi variabilní. Glukóza, cukry a ketony jsou důležité. Pokud vaše tělo nemá dostatek karbohydrátů, tak uhlovodanů, tak bude spalovat tuky. Pokud to nedává smysl, tak se ptejte. Na všechno se prosím ptejte. Tady se ptáte, jak dlouho vlastně tělo pracuje s crash. Když si berete crash, jak dlouho se to vlastně projevuje. Spike je po nějakých 30 minutách. Podle mého názoru je dobré použít crash nějakých 20 minut předtím, než jdete cvičit. Tam to maximalizujete ten výkon. Takže pojďme si projet vitamíny. Ačko, důležité pro zrak, funkci imunitního systému, zdraví kůže a růst buněk. Komplex vitamínu B, velmi důležitý kvůli syntéze DNA. Různé vitamíny B se podílejí na energetickém metabolismu, funkci nervového systému, tvorbě červených krvinek a, jak jsem říkala, syntézy DNA. Vitamin C, všichni víte, co vitamin C je. Je to silný antioxidant, podporuje imunitní funkce, syntézu kolagenu, hojení ran a vstřebávání železa. Pomáhá taky proti oxidačnímu stresu a zánětům. Když cvičíte, musíte se zbavit těch zánětů. Vitamin D, jak jsem říkala, již jednou podporuje zdraví kostí a je to jeden z nejdůležitějších vitaminů. Lidé, kterým chybí D, mají špatné imunitní funkce. Pokud nemáte D, hodně věcí nefunguje. Můžete mít deprese, můžete mít mozkovou mlhu, můžete se prostě celkově cítit příšerně. Takže berte vitamin D, protože podporuje zdraví kostí, předchází osteoporóze a zlomeninám, podporuje imunitní funkce, může snižovat riziko některých druhů rakoviny. Pokud máte starší přátelé, určitě je upozorněte, že musí brát vitamin D. Ečko. O Ečku se dostatečně nemluví a přitom je to silný antioxidant, který chrání buňky před oxidačním poškozením, podporuje imunitní funkce, napomáhá zdraví a obnově pokožky a podporuje zdraví kardiovaskulárního systému a hlavně snižuje riziko poklesu kognitivních funkcí souvisejících s věkem. Vitamin K, opět nezbytný pro srážení krve, metabolismus kostí a regulování hladiny vápníků v těle. Vitamin F,
esenciální mastné kyseliny omega-3, omega-6, nezbytné pro strážení krve, metabolismus kostí a regulaci hladiny vápníku, podporuje strážení krve a horení ran, podporuje zdraví kostí a může snižovat riziko osteoporózy. Vitamin H, biotin, je nezbytný pro metabolismus sacharidů, tuku a bílkovin a podporuje zdravou kůži, vlasy a nehty. Stopové minerály jsou také velmi důležité. Esenciální minerály jsou anorganické živiny, které hrají klíčovou roli v různých fyziologických procesech v těle. Tyto minerály jsou nezbytné pro správný růst, vývoj a udržení zdraví. Tak řekneš něco k vápníku, hoříku a tak dále. Mnoho věcí, které se snažíte dělat, vám nebude fungovat bez stopových minerálů. Ty mikronutrienty, o těch jsme již mluvili, ale stopové minerály, vápník, hořčík, draslík a sodík jsou nesmírně důležité. Když máte málo sodíku, nemáte rovnováhu tekutin v těle. Hořčík podporuje metabolismus, svalovou relaxaci, nervové funkce a podporuje hustotu kostí, takže vám pomůže při regeneraci. A tady se někdo ptá na to, co squash, který chutná jak rozdrcená křída. Chutná jak rozdrcená křída, to je pravda. Když to dáte do vody, bude to chutnat jak křída ve vodě. Já si to dávám dohromady s Give Me Back My Youth a Relief Greens a krásně ho chutná. Tak jenom. Já vím, že někteří lidé nemohou třeba cvičit ve fitku, ale můžou chodit, můžou se protahovat, můžou jít se psem. A to je taky přece kardiovaskulární a silové cvičení. Když půjdeš prostě před dům nebo do parku a tam si uděláš pár poskoků, tak už je to kardiovaskulární cvičení. My neříkáme, že musíš chodit někde blbnout do fitka. Vypadáš úžasně na svůj věk o 20 let mladší, takže každopádně to, co my říkáme, je kardiovaskulární cvičení podle vašich možností. Procházky, stretching, yoga, určitě se squash a scalp to jde krásně dohromady. Ono to chození úplně stačí, pokud chcete být zdravější, tak ten klidový tep byste si měli trošičku zvýšit. To je důležité pro vaše zdraví. Takže neříkáme, že máš začít chodit do fitka a zvedat tam činky, ale znamená to, že máš začít aspoň chodit. Podívejme se ještě na železo. Železo je důležité pro přenos kyslíku v krvi, produkci energie a imunitní funkce. Prevence anémie z nedostatku železa, podpora energetického metabolismu, snížení rizika syndromu neklidných nohou a některých typů anémie. Zinek je důležitý pro funkci jenom imunitního systému, hojení ran, syntézu DNA. Buďte opatrní, někteří lidé mají problém se zinkem na lačný žaludek, selen, chrání buňky před oxidačním poškozením, podporuje funkci štítné žlázy a imunitní systém. Jód je nezbytný pro syntézu hormonů štítné žlázy, reguluje metabolismus, růst a vývoj. Podporuje funkci štítné žlázy a produkci hormonů, reguluje metabolismus a podporuje zdravý růst a vývoj. Pokud máte problém se štítkou, určitě potřebujete ve stravě mít víc jódu. Antioxidanty. Antioxidanty, o těch se mluví od zhora dolů. Co to vlastně je? Jsou to sloučeniny, které pomáhají neutralizovat škodlivé molekuly, zvané volné radikály v těle. Volné radikály jsou vysoce reaktivní molekuly, které mohou poškozovat buňky, bílkoviny a DNA. Antioxidanty máte
mít v každodenní stravě. Pokud jíte dostatek ovoce a zeleniny, máte i dobrý přísun antioxidantů. Cčko, citrusy, jahody, kiwi, Ečko, ořechy, semena, rostlinné oleje, špenát, avokádo, selen, paraořechy, mořské plody, flavonidy, které jsou výborné antioxidanty, bobuliny, jabka, citrusové plody, polyfenoly, zelený čaj, červený víno, čokoláda, bobulovitý ovoce opět. Teda to je rychlost. Každopádně zdravotní přínosy, snižuje oxidační stres, podporuje zdraví srdce, podporuje zdraví pokožky, posiluje imunitní systém. Antioxidanty chrání kožní buňky před poškozením způsobeným UV zářením, k tomu imunitnímu systému. Antioxidanty podporují funkci imunitního systému tím, že snižují zánět a oxidační stres, což může zvýšit schopnost organismu bojovat s infekcemi a nemocemi. Podporuje zdraví očí, může zlepšit kognitivní funkce a zvyšuje výkonnost při cvičení, protože snižují oxidační stres a záněty vyvolané cvičením, čímž zlepšují dobu regenerace, zkracují dobu regenerace a podporují celkovou výkonnost a regeneraci. Dotaz. Všechno, co paní doktorka Rám má ve svém portfoliu, stačí, nebo si máme ještě přidávat další vitamíny? Tady se někdo ptá. Každopádně Crush, Relief Greens, tam vlastně dostáváte všechna probiotika, prebiotika a všechno ostatní, co potřebujete. Možná někteří lidé, jako třeba já, si přidávají beta-alanin, což je doplněk stravy 2 až 3 gramy, dobré pro růst svalů. Takže já si občas přidávám něco ještě ke Crush a k dalším doplňkům stravy, ale já opravdu hodně makám. Pokud jenom vám jde o celkové zlepšení stravy, tak vám všechny doplňky stravy růd pomohou. Někteří lidé mají deficienci vitamínu D, takže by měli dodat D, někdo má nedostatek selenu, dodá selen, ale pokud jíte zdravě, cvičíte a berete ty doplňky stravy, tak byste neměli mít problém. Opravdu tady je důležitá ta vyrovnaná strava. V podstatě všechny vitamíny a minerály dostáváte z kvalitní stravy. Tady se někdo ptá na Crush a Zero In. Potom mu dáme slovo. Každopádně synergie pro wellness, co je nejlepší jak pro zdraví, tak pro kvalitní výkony při cvičení. Začít clean slate, jako detox. Clean slate je detoxikační zázrak, pečlivě vytvořený tak, aby z vašeho těla odstranil toxiny, zejména těžké kovy, obsahuje biologicky dostupný křemík z vulkanických minerálů. Potom Restore, já beru Restore před cvičením, protože mi to opravdu dá to správný nakopnutí. A pak Zero In. Zero In, Dylane, asi bereš Zero In předtím, než cvičit, ne? Ano, beru Alanin a 1 nebo 2 tabletky Zero In, tam ten dopamin opravdu okamžitě nastoupí. Je to směs živin a aminokyselin, které pohánějí váš mozek, zlepší soustředění, paměť a podporují pocit pohody. Je to tak, Zero In je dobrý i pro vaše srdce. Je to opravdu doplněk stravy, který vám zajistí, že budete mít méně kardiovaskulárních problémů. Já beru Zero In před jogou, protože se daleko lépe soustředím na
dech a na právě mindfulness. Funguje mi to krásně, krásně. Když vemu Zero In, je to velký rozdíl, než když nevemu, když jdu na jogu. Tady dotaz na crush. Někdo se ptá, jestli crush lze přidat do teplých nápojů. Ano, není to problém, ale měla by to být vařící tekutina, teplá, v pohodě. A tady máme vlastně powder pack, scalp crush, give me back my youth, immune defense shield, relief greens a natural barrier support. Scalp, strategický spojenec při hubnutí, zaměřuje se na regulaci glukózy a odbourování tuku a podporuje tak zdravou regulaci hmotnosti. Scalp a glukóza si říkala? Ano, říkala jsem, reguluje cukr v těle. V podstatě cílí na cukr v těle, aby ho tělo používalo jako palivo a ne ho skladovalo. Asi jsme to už říkali na začátku, ale glukóza, cukr je hrozně dobrý zdroj paliva pro lidský organismus při cvičení. U některých žen je velký problém s inzulinovou rezistencí. Určitě Skalt pomáhá pracovat s inzulinem daleko efektivněji, tak aby ten cukr nevylítnul pokaždé, když něco sníte a pak zase spadl. A metabolizace cukrů tam opravdu daleko lépe se Skalp funguje a využíváte ho to vlastně jako zdroj energie, ne jako něco, co vás spíše zpomaluje. Crash. Myslím, že jsme o Crash řekli dost. Crash je dokonalá směs esenciálních aminokyselin a antioxidantů 6 až 9, která je určena k podpoře zdravotních a fitness cílů. HMB a syntéze tuků. V Crash najdete složky, které pomáhají podporovat růst svalů, energii, zdraví imunitního systému a celkovou vitalitu. A ten fytoplankton je nesmírně důležitý pro regeneraci. Například, když běháte sprinty, mezi tím dáte Crash, tak se vaše svaly a klouby budou daleko rychleji regenerovat. Give me my youth, kolagen a kolostrum bojují proti stárnutí, pomáhají revitalizaci vlasů, pokožky, nechtů a kloubů. Kolagen také pomáhá posilovat bariéry v kůži, plicích, střevech, nejlépe brát po cvičení. Já jsem nedávno měl docela ošklivý úraz na rugby. Chodil jsem na fyzioterapii, měl jsem prostě nohu otočenou, chodidlo otočený do protisměru, příšerný. A dostal jsem Give Me Back My Youth a myslel jsem si, že to asi nezafunguju, ale musím říct, že mi to hrozně dobře zafungovalo a regeneroval jsem daleko rychleji. Ony všechny doplňky stravy mají určitý placebo efekt, ale musím říct, že ty klouby prostě krásně se regenerovaly. To musím říct na mojí sekře, protože ona si zlomila loket a chodí na fyzio, ale vůbec se to nevyvíjí tak, jak si představovala, tak rychle. Takže určitě jí to doporučím. Immune Defense Shield
je směs vitaminů, minerálů a enzymů, které udržují integritu DNA a podporují správnou funkci buněk. Je to vlastně takový štít proti stárnutí a nemocem s výkonnými složkami. Možná bychom si ještě měli říct o NAD a kvercitinu, které chrání mitochondrie a pomáhají zvrátit příznaky stárnutí. Já Immunization Defense Shield využívám každý den, mám tak daleko více energie. Relief Green je v podstatě super potravinový mix, směs zelené listové zeleniny, ovoce, antioxidantů a prebiotické vlákniny, revitalizuje vaše tělo a podporuje ketózu. Ačko, Bčko, Cčko, Dčko, omega 3, Cčko, Ečko, Kčko, ty jsou všechny obsaženy v Relief Greens, takže pokud chcete brát jenom jeden produkt, tak berte Relief Greens. Relief Greens je produkt, který vám opravdu nabízí všechno, včetně probiotik, prebiotik, vitamínu a minerálu. Natural Barrier Support, neberu každý den, no, je jenom podle potřeby. Obsahuje základní živiny pro posílení imunitního systému, pokud jsou kolem mne všichni na styl, nebo jdu do fitka, tam se lidi potějí, každý smrká, frká, tak prostě beru Natural Barrier Support daleko víc v zimě samozřejmě a na jaře, na podzim, kdy lidi roznášejí různý choroby. Obsahuje také zinek, což je super. Na druhou stranu pozor na ten zinek, protože vám může podráždit žaludek. Já musím předtím, než si vemu z Natural Barrier Support, se pořádně najíst. Nestačí jenom kousnout do jablka. Viděl jsem tam pár otázek, na které bych chtěl odpovědět. Takže 5-10 minutek si proběhneme ještě tady to téma výdržové cvičení. Výdržové cvičení 15 až 20 20krát cvičíme, odpočinek ještě jednou, aspoň 3 série opakování. Pokud chcete být opravdu výkonným sportovcem, tak musíte samozřejmě dělat těch výdržových cvičení víc. Jak já to dělám? Dělám kardio, cvičení, 6krát týdně dělám nohy, břicho, záda a do toho vkládám kardio a 7. den bude relax. Určitě byste neměli jet bez odpočinku, ale po, dejme tomu, 6 až 12 týdnech byste měli to svoje cvičení trošku modifikovat, protože jinak byste už se nevyvíjeli. Squash máš šanci, squash tě můžou bolet svaly, ne, squash tě svaly určitě nebolí. Svaly tě bolí, když necvičíš správně. Když sval příliš natáhneš, například když budu zvedat činku a budu loktem hodně nízko, začne mě bolet sval. Určitě v žádném případě nesmím ty svaly příliš natahovat. Kdy máte extenzi a máte rozšíření a smrštění, roztažení a smrštění. Když jdeš do smrštění, tak proti tomu musíš postavit roztažení. A když ten sval příliš natáhneš, tak se ti ten sval může roztrhnout, nebo se ti tam udělají takový jemný trhlinky a to pak bude bolet.
A může tě to začít bolet ne hned, ale může tě to začít bolet až po nějaké době. Když to prostě budeš nějakou dobu přehánět a nebudeš ty tomu svýmu tělu dávat správnou šanci na regeneraci, začne tě to bolet. Ještě jedna věc, Claire. Já beru produkty Roots, svaly mě nebolí, ale myslím si, že je to tím, že já opravdu vím, jak cvičit. Každopádně tělo má svalovou paměť, takže pokud cvičíte, běháte, pak chvilku přestanete a pak začnete zase znova, tak vám to půjde líp, protože vaše tělo má svalovou paměť. Řekl bych, že člověk do toho cvičení má jít s rozumem, zátěž zvyšovat, neblbnout od začátku. Pokud budete chtít, mám doporučení, rád vám ho dám. Pokud budete chtít vědět, jak brát produkty Root, taky vám rád poradím. Tady se někdo ptá na půst a cvičení. Budete dělat dlouhý půst, tak se vaše tělo dostane do módu hladovění. A pokud nemáte dost nutrientů v těle, tak byste neměli cvičit. Někteří lidé extrémně jdou do toho půstu a tělo potom se zuby nehty drží tuku, protože si říká, musím si uložit nějaký zásoby na později, takže paradoxně jim tam ten tuk v tom těle zůstává, protože tělo se ho opravdu, jak říkám, drží jak klíště. Mám nějaký dotaz, ale já ho neslyším. No, ho taky neslyší, evidentně. Neslyším, Tiger, řekni, co se děje. Ani Tiger. Christian neslyší. Prosím tě, nemůžeš to napsat tu svoji otázku do chatu. Nurse Christy se tady ptá na kyselinu mléčnou a jak se vyhnout jejímu hromadění. Já, když jsem hrál rugby, tak jsem hodně běhal kopce a měl jsem plná kolena kyseliny mléčné, takže jsem si vždycky musel lehnout a zvednout nohy k nebi, a tak mi zase klesla kyselina mléčná. No, to je přesně to, když jdete běhat a druhý den nejste schopni se zvednout druhý den z postele. To jste to prostě přehnali. Takže potřebujete stretching, potřebujete aktivní stretching před a pasivní stretching po. A potom ta kyselina mléčná se vám prostě nebude hromadit. Každopádně pokud máte v těle zánětlivé procesy, tak ta kyselina mléčná má tendenci se víc hromadit. Určitě 15 minut po cvičení byste si měli vzít Restor. V Restor máte obsaženou kurkumu, která má silné protizánětlivé účinky, takže to doporučuji. Také obsahuje resveratrol, což je silný antioxidant a protizánětlivý přípravek. V 80. letech, když jsme nic takového neměli, tak jsme měli velké problémy. Dneska máme všechny tyhle ty pomocníky, ale i tak, pokud chcete běhat nebo aktivně cvičit, tak musíte předtím se rozcvičit, protože pokud se nerozcvičíte, tak prostě budete trpět. A po cvičení musíte udělat takzvaný takový stretching po cvičení. Vlastně
v angličtině se tomu říká cool down, takový jako schlazení toho těla. A když to nebudete dělat, bude vás bolet všechno. Odpověděli jsme na všechny otázky. Myslím si, že jo, kdybyste měli brát Scalp and Crush v kontextu cvičení, Scalp to opravdu záleží na tom, jaký máte cíle. 20 nebo 30 minut před cvičením bych doporučil. Já cvičím asi hodinu a půl, maximálně 2, takže 20 minut před. Crash končí v podstatě, nekončí. Prostě z vašeho těla se nestratí. Pomáhá dokonce aktivní regeneraci po cvičení. Prostě to tam zero in například po 4 až 5 minutách v podstatě vyprchá, ale Scalp a Crush ne. Ty v podstatě jedou furt. Máte ještě nějaké dotazy, které jsme nezodpověděli? Měl bych brát Crush, tady se někdo ptá, ty dny, kdy necvičím. Ano, můžete, ale nemusíte. Přínosy uvidíte. Každopádně, pokud začínáte s fitness, tak by bylo super brát každý den a sledovat, jak vaše tělo reaguje, jak vám to vlastně všechno funguje. Ještě tady máme ten jeden dotaz. Kristýn. Ona se ptala, jestli byste nám mohli říci, jak rychle zhubnout. Ona má klientku, která má inzulinovou rezistenci, nejí karbohydraty, nejí cukry, používá Scalp, sportuje, ale furt nehubne, nebo hubne šíleně pomalu. Já bych řekl, že naši lidi, se kterými já cvičím, se mne na to taky velmi často ptají. Prostě někdy to jde, někdy to nejde. Když cvičíte, tak metabolismus se samozřejmě zrychluje, ale u každého jinak. Vaše tělo po cvičení má zrychlený metabolismus až 48 hodin. Ale pokud vaše klientka nevidí žádné výsledky, tak asi nemá ten správný režim nebo to správné cvičení. Možná by měla dělat zátěžové cvičení, ne tolik jako kardio. Ono opravdu to funguje různě pro různé lidi. Možná, že by měla zkusit um, cvičit tak, že bude mít malé pauzy mezi sety cvičení. Když chce někdo zhubnout a nabrat vytrvalost, tak prostě mezi těmi jednotlivými repetitivními sety cvičení musí dělat hrozně krátké pauzy. Čím kratší, tím lepší. To výdržové cvičení s těmi zátěžemi nemusí na každého fungovat. Je potřeba to prostě prostřídat s kardio a dalšími typy cvičení. Možná by měla zkusit brát berberín, který pomáhá jako doplněk ještě ke Scalp, tam by mohla ještě víc zhubnout. Ono to nefunguje tak, že když budete cvičit jak šílení na břicho, tak vám zmizí tuk z břicha. Prostě tak to není. Když budete cvičit jenom na nohy, nezhubnou vám jenom nohy. Ono to tělo je celé propojené. Každopádně
bych řekl, kratší pauzy a takzvané supersety nebo triple sety, pracovat prostě na jednotlivých skvalových skupinách a nedělat mezi tím vůbec žádné pauzy. Já třeba dělám 3 cviky nebo 4 cviky najednou, takže záda, ramena, záda, jeden set, 2 minuty, další set, 2 minuty, další set. Ano, je tady paní doktorka Fatva, která je farmaceutka, doktorka farmacie. Pokud jste se nepodívali na to video, kde mluví s paní doktorkou Ram a s Claytonem o inzulínu a scalp a crash, tak hlavně scalp, tak se prosím vás podívejte na to video, protože to video vám odpoví na ty dotazy, které jste kladla, Kristýn. Takže pokud budete mít ještě nějaké další otázky, tak nám je